jsou všichni v kupě, ne? Stejně už dávno vyskoušel. A oni nemají Já budu 15 minut držet ruku. Ještě někde uvidím. Tady když to polejou, tak za 5 minut. Svět první, tak je v prčice. Škoda, že nemají hodně vody, abych si to dost nalil. A hučka. Náhodou to by bylo dobrý. Já jsem kýchnul plný zatáčí někde. Nemáme velkou. On vyset? Kde je? Není. Tamhle. Strašnou voda. Ale tak oni zaují, on něco má. Ale blinkry možná. Blinkry On si myslí, že na křižovatce. Takže teď už fandíme Kubovi, to je snad jasný. Jo, to se pro Zlatka nějak To jo, no. jede pěkně. Jede. Kuba má udělaný kolek. Ale já jsem si tam pak Stačí F20. tam něco pleskalo. Tak to je nudný závod. Ještě, že ho máš. Petěne. Jo. Petěne. Čekáme na Mildou jako výmluvu. A to bude. On nezávodil. Já nebo kočatkama. Kami, šampoheň. Ale Kuba by taky mohl vyhrát. A to ještě Ale tady, jak pak je to dlouho, byla ještě zelená louka. Jo. Není takový vlazený. Co řekl 5? Já nevím. Takhle bych dojela a vím, že mám auto v cajku na finále. To by mě zajímalo, jestli Kuba jako jede schválně pomalu, nebo jako... Jo, já myslím, že jo. Teď, hele, Hele, já si Oni myslím, se s ním je že blbost. je dobře, že si to Kuba, jestli si to nechává na finále, tak je to jedině dobře. Proč by to teď to nemá význam? význam. Jako proč by, ale proč by se snažil jeho dohnat, jo? Stačilo dojet, Jede tam máš krásně na 20. druhý místo. Tak. Ale je dobrý, že to takhle jako víme z toho. A oni to Takhle tak vlastně, než to Hej, vy jste mě vytlačili, ale vy jste žili ze srázu.